Tak my se dneska budeme bavit zejména o migraci na začátku, protože nelegální migrace se dostává přes Bělorusko pěkně do Německa. No a Evropská komise potom zablokovala platby řecké pobřežní stráži. No, německý prorežijní, silně levicový, mainstreamový deník Spiegel rozjel vyslovený mediální orgasmus. Potom bude téma, které bude zajímat vás všechny, protože euro se stává měkkou měnou, a to s velmi vážnými důsledky. Korona není pravděpodobně příčinou smrti u 80% oficiálních covidových úmrtí, zveřejnil Die Welt. No a v Japonsku byla ve vakcíně Moderna detekována kovová cizí látka. Německá kancléřka Merkelová se opět předvedla. Chce totiž do vlaků pouštět jen očkované, testované nebo uzdravené lidi. No, další studie, zajímavá, je z Izraele a ta ukazuje, uzdravení lidé jsou lépe chráněni než ti očkovaní. Lockdown pro neočkované, to se vrátíme opět do Německa, protože první německá spolková země již plánuje omezení. A začneme hned první zprávou a tou je nelegální migrace. Nelegální migrace se dostává přes Bělorusko do Německa. Německá policie zaznamenává více neoprávněných vstupů přes východoevropské trasy, zejména potom, co se jedná Iráčanů. Podle interní zprávy bezpečnostních úřadů migrační pracovníci filmují své zákazníky. Migrační pracovníci jsou samozřejmě neziskovkáři, takže si je natáčejí na videa, ve kterých potom migranti říkají, jsem v Německu, aby nalákali více migrantů a žadatelů o azyl. Když v těchto dnech Olaf Scholz od německých sociálních demokratů, Armin Laschet, ten je z CDU, a Annalena Baerbocková ze strany Zelených bojují o hlasy, protože všichni tři jsou kandidáti na post kancléře nebo kancléřky. Jde především o různé koncepty snižování skleníkových plynů nebo zdanění. Kandidáti na post kancléře obvykle vynechávají jedno téma. No a to je právě migrační politika. Podle průzkumu tohle téma veřejnost sice velmi zajímá, ale ve volební kampani mizí někde za byrokratickými tématy. Přitom na hranicích jsou zaznamenávány divoké pohyby. Letos bylo do konce července v Německu podáno 72 tisíc prvotních žádostí o azyl. S přibližně 12 200 prvotními žádostmi o azyl byl minulý měsíc měsícem z nejvyšší úrovní přístupu do Německa, a to od ledna 2020. Mezinárodní omezení mobility způsobené koronou také vedlo k dočasnému poklesu žádostí o azyl v Německu. Ale i v koronavirovém roce 2020 bylo podáno nakonec více než 100 000 žádostí. Naposledy byl tento počet přesažen v roce 2012. Většina žadatelů o azyl vstupuje nelegálně z bezpečných sousedních zemí. Zpravidla jim však není bráněno překročit hranici, ani je později vracet zpět do státu, který je za ně odpovědný. Drtivá většina žadatelů o azyl, kteří se přesunuli do Německa, cestovala do Evropské unie přes Itálii, Španělsko a Řecko. Naproti tomu severovýchodní hranice, to jest
Národní hranice Polska a pobaltských států byla v posledních letech pro nelegální migraci do značné míry uzavřena. Ročně se tam objeví mnoho desítek tisíc vyhoštěných migrantů. Východní hranice ale již pár týdnů prochází zátěžovým testem. Zpočátku se malá Litva se svými 2,8 miliony obyvatel stala jednou z nejdůležitějších vstupních zemí pro migranty do Evropské unie. Pobaltský stát letos zaznamenal více než 4 tisíce nepovolených hraničních přechodů. Většinu z nich tvořili Iráčané, ale také Afričané a pozor, Afgánci. Běloruský prezident Aleksandr Lukašenko nechal tyto migranty přesunout se k hranicím s Litvou, aby se pomstil za nové sankce Evropské unii. Ty začaly platit v květnu poté, co bylo letadlo Ryanair nuceno přistát v Minsku. Poté, co bylo v posledním červencovém týdnu zaznamenáno více než 1000 ilegálních přeshraničních přechodů, vyhlásila litevská vláda výjimečný stav. Zvýšená opatření na ochranu hranic pak vedla k úhybným pohybům do Lotyšska a zejména Polska. Podle analytického dokumentu německých bezpečnostních úřadů o nelegální migraci, který má německý deník Die Welt k dispozici, v Německu nyní narůstá počet neoprávněných hraničních přechodů migrantů, kteří dříve vstoupili do Evropské unie z Běloruska. Podle toho spolková policie určila od začátku roku kolem 250 neoprávněných nebo pašovaných osob, které lze přiřadit k neoprávněnému vstupu z Běloruska. Jsou to téměř výhradně Iráčané. Podle důvěrného analytického dokumentu se sekundární migrace do Německa uskutečňovala převážně osobními a nákladními automobily. Řidiči byli v některých případech gruzínští a syrští státní příslušníci. Většina zadržených pašeráků vlastní irácké pasy. Jiní při výsleších spolkové policii uvedli, že jim dokumenty odebrali, většina zadržených migrantů. Policii uvedli, že jim dokumenty odebrali pašeráci nebo že byli zadrženi litevskými úřady. Ovšem nejnověji lze však najít i irácké pasy všité do oblečení migrantů. Podle interní analýzy tito jednotlivci uvedli, že je převaděči natočili na video poté, co byli v Německu vyloženi a požádali je, aby řekli: jsem v Německu. Ostatní si měli po příjezdu do cílové země udělat takzvané selfie. Toto má sloužit jako reklama pro pašeráckou organizaci a také pro uvolnění zbývající částky nákladů na pašování, takzvané zaručené pašování, jak se dále uvádí v dokumentu. Například 17. srpna 2021 spolková policie společně se saskou policií zjistili poté, co několik občanů nahlásilo celkem 15 iráckých státních příslušníků bez dokladů legitimujících pobyt na německo-polské hranici. První vyšetřování ukázalo, že všechny osoby nejprve cestovaly pravidelnými lety do Minsku, tedy do Běloruska, a poté byly přepraveny do Německa osobním nebo nákladním autem. Všichni pašovaní podali žádost o azyl. No a analýza předpovídá, že příjezdy do Německa v zásadě závisí na migračním tlaku Běloruska na sousední členské státy Evropské unie a na účinnosti opatření pohraniční policie v Polsku, Litvě a Lotyšsku. Většina migrantů a uprchlíků, kteří přišli do Litvy, Lotyšska nebo Polska z Běloruska, tam pravděpodobně nehledá trvalé bydliště.
Německo je vzhledem k tomu, že má zdaleka největší počet iráckých občanů žijících zde v Evropě. Pro srovnání, Německo jich má 220 778, tedy alespoň registrovaných, například Švédsko 25 896. Pravděpodobně místo určení pro mnoho lidí, kteří do EU nelegálně vstoupili z Běloruska. Tento předpoklad podporuje i skutečnost, že většina všech prvotně podaných žádostí o azyl od iráckých občanů v Evropské unii v loňském a letošním roce byla podána právě v Německu. Tak a jenom pro srovnání, rok 2020, 59% všech prvotních žádostí o azyl, leden až květen 2021, to už bylo 64%. No a v současné době se drtivá většina migrantů, kteří nadále cestují z Běloruska do Evropské unie, dříve dostala do hlavního města Minsku letecky. Na naléhání Evropské unie irácká vláda původně 5. srpna pozastavila každý týden 4 přímé lety z Bagdádu do Minsku, ale například z Istanbulu létají Turkish Airlines do Minsku 4x denně. Podle interní zprávy došlo také na začátku srpna z Bagdádu do Minsku k takzvaným prázdným letům za účelem přivezení iráckých státních příslušníků. Podle irácké vlády jimi bylo do 16. srpna 690 lidí letecky přepraveno zpět do Iráku. Podle odhadu agentury Evropské unie pro ochranu hranic Frontex je v současné době stále 3000 až 11 000 lidí irácké národnosti v Bělorusku. No a analytický dokument uvádí další zjištění agentury Evropské unie pro ochranu hranic Frontex, podle níž lidé, kteří chtějí migrovat, mají náklady na pašování 3300 až 15 000 eur za převedení ze země původu přes Bělorusko do Evropské unie. V jednotlivých případech částka závisí na zemi původu a délce pobytu v Bělorusku, od několika dnů do 6 měsíců. V Bělorusku jsou migranti a uprchlíci převáženi z hotelů nebo bytů do pohraniční oblasti automobily, minibusy nebo taxíky. Odtamtud překračují hranici pěšky. Při policejních výsleších v Německu a Polsku Iráčané v některých případech uvedli, že je na cestě do běloruské pohraniční oblasti doprovázeli muži oblečeni v černém, někteří ozbrojení a maskovaní. Použitá vozidla neměla žádné registrační značky ani jiné další značky a okna byla zatemněna. Evropská komise dosud podporovala Litvu, Lotyšsko a Polsko, přestože tyto státy v rámci svých opatření na ochranu hranic odmítají žadatele o azyl, což je právě kontroverzní. Například přibližně 30 Afgánců uvízlo na polsko-běloruské hranici téměř 3 týdny, protože jim polská policie neumožňuje podat žádost o azyl. Varšava hovoří o hybridní válce Lukašenkova režimu. Řešením problému lidí, kteří se pokoušejí napadnout území Polska, je nepustit je na území Polska. Toto řekl před pár dny premiér Mateusz Morawiecki. Evropský soud pro lidská práva potom ve čtvrtek rozhodl, že Polsko a Lotyšsko nemusí umožnit vstup iráckých a afgánských žadatelů o azyl přijíždějících z Běloruska do země. S pomocí migračních pracovníků uvízlí Afgánci na polsko-běloruské hranici a skupina Iráčanů uvízlých na lotyšských hranicích podali žalobu. Štrasburský soud nařídil vládám ve Varšavě a Rize, aby přijali opatření pomoci.
budou muset zajistit jídlo, vodu, oblečení, lékařskou podporu a pokud možno dočasné ubytování. Morawiecki po rozhodnutí uvedl, že Polsko vyslalo konvoj humanitární pomoci, ale ten byl na hranici zastaven běloruskými silami. Dále budou i nadále chránit především naší hranici. Takto to sdělil Morawiecki. Migranti jsou na území Běloruska a lotyšská ministryně vnitra Maria Golubeva ta zase prohlásila, že ve spolupráci s místními nevládními organizacemi rozdávají pohraničníci lidem na běloruské straně hranice jídlo, oblečení a potřebné léky. Tak a my jsme tady našli spoustu znovu se opakujících bodů, co se dělo v roce 2015, ať už se jedná o ty přesuny těmi taxíky, auty, nákladňáky, nebo o ta takzvaná selfie či natáčení videí, aby se nalákali další migranti. No a opět za vším hledej neziskovky. No a na druhou stranu Evropská komise zablokovala platby řecké pobřežní stráži. Německý Spiegel, tak ten rozjel naprosto mediální orgasmus. Německý mainstreamový deník Spiegel, který je velice blízký Bruselu a zejména potom německé kancléřce Angele Merkelové, my můžeme říct, že hlásnou troubou vysloveně Angely Merkelové, přinesl zprávu týkající se rozhodnutí Evropské komise zastavit platby řecké pobřežní stráži. Údajně z důvodu porušování lidských práv a mezinárodních smluv. Hned v úvodu Spiegel uvádí, že řecká pobřežní stráž vystavuje migranty a uprchlíky nebezpečí číhajících na ně v Egejském moři. A na základě takových tvrzení nyní zareagovala Evropská komise, která podle Spiegelu nechce platit za brutální operace. Podle Spiegelu členové řecké pobřežní stráže probodávají gumové čluny, zastavují žadatele o azyl s namířenou zbraní a systematicky je vypouštějí na moře v bezmotorových záchranných člunech. Spiegel si dal tu práci a toto údajné porušování lidských práv řeckou pohraniční stráží plně zdokumentoval. Nyní podle informací Spiegelu reaguje na takzvané nuceně navracované také Evropská komise. Ta už nechce platit za údajně brutální akce na hranicích a řecké pobřežní stráži prozatím odmítá posílat další peníze. Řecká vláda by měla nejprve zavést nezávislý kontrolní mechanismus. Řecko požádalo o dodatečné finanční prostředky na ochranu hranic, zejména v Egejském moři. To pro Spiegel řekla odpovědná komisařka Evropské unie Ylva Johanssonová. Řekli jsme, že taková platba by měla souviset s vytvořením mechanismu pro sledování základních práv. Nyní byla taková pracovní skupina zřízena. Očekávám pokrok v této záležitosti, uvedla Johanssonová. Od roku 2015 Evropská unie zaplatila Řecku více než 643 milionů eur na řešení uprchlické krize. Část peněz jde přímo řecké pobřežní stráži. Od roku 2016 do roku 2017 například pohraničníci obdrželi 15 milionů eur na mimořádnou pomoc na pokrytí svých provozních nákladů.
Nyní Atény znovu žádají o peníze na rozšíření hlídek v Egejském moři. Ministr odpovědný za pobřežní stráž Ioannis Plakiatakis se v březnu v Aténách setkal právě s Johanssonovou. Aby bylo možné intenzivněji sledovat hranice Evropské unie, je podle něj naléhavě zapotřebí 15,8 milionů eur. Operace na moři nejsou levným podnikem a vybavení je neúměrně drahé. Řecká pobřežní stráž od března 2020 systematicky provádí nucené navracování. Pohraničníci sebou vozí nafukovací záchranné čluny vyrobené řeckým výrobcem. Pohraničníci podle Špíglu často násilně nasazovali žadatele o azyl na oranžové čluny, táhli je na moře a nechali je plout v tureckých vodách, aniž by měli migranti k dispozici jakýkoliv pohon. Dokonce i ti, kteří hledají ochranu, kteří se dostali na ostrov jako Lesbos nebo Samos, jsou údajně vypouštěni zpět na moře. Špígl emotivně dodává, že se migranti často celé hodiny bojí o život. Samotná Evropská komise je v této záležitosti pod tlakem. Na takzvaném nuceném navracování se prý také podílí úředníci Evropské agentury pro ochranu hranic Frontex, včetně německých spolkových policistů. Zastaví uprchlické lodě, než se dostanou na evropskou půdu, a předají je řecké pobřežní stráži. Ředitel agentury Fabrice Legeri z Francie tvrdí, že dodnes jednal správně. Výzkum deníku Spiegel však ukázal, že tyto skutečnosti záměrně zakryl. Tato nucená navracování porušují mezinárodní právo. Mimo jiné proto, že osobám, které hledají ochranu, není udělen přístup k azylovému řízení. Tolik Špígl. Operace také ohrožují životy uprchlíků. Ještě srdcerivně tedy dodává tento Merkelový plátek. V Bruselu panují obavy z porušování lidských práv. Kontrolní mechanismus je především projektem komisařky Johanssonové. Chce zajistit, aby bylo porušování lidských práv na hranicích Evropské unie alespoň nezávisle vyšetřováno. Dosud tomu tak například v Řecku nebylo. Nucená navracování jsou prý jednoduše zatajována a tím se naskýtá také otázka právního státu v Evropské unii. Tineke Šterik, zpravodajka skupiny pro přezkum agentury Frontex v Evropském parlamentu, krok Evropské komise vítá. Dlouhodobě prosazujeme, aby byla finanční podpora Evropské unie závislá na právním státu na straně pohraniční stráže, říká. Toto je první krok správným směrem. Jednoduše tvrdí, že pobřežní stráž musí lovit migranty a uprchlíky na moři a importovat je do Evropské unie, jinak nedostanou na svoji činnost peníze. No, řecká vláda chce nyní přesvědčit Evropskou komisi, aby pokračovala ve financování nepřímých akcí. Doufá, že záběry uprchlých Afgánek a Afgánců povedou ke změně názoru. V Aténách je zdůrazňováno, že je nová taktika agresivního sledování zodpovědná za to, že nyní překračují téměř všichni uprchlíci východní Středomoří. Od června probíhají zákulisní jednání. V zásadě, jak se proslýchá v Bruselu, je zde vůle Řecko nadále finančně podporovat ve správě hranic.
V současném případě jde pouze o okamžitou pomoc. Nějaký kompromis, jak se říká v Aténách, se ale také najde. Takže tolik k migraci. My si o migraci budeme povídat v pátečním vysílání od 19 hodin s Jirkou Froňkem a samozřejmě si rozebereme další zajímavosti, skutečnosti a podrobnosti. Ale nyní k dalšímu tématu a tím je euro. Euro se stává totiž to měkkou měnou a to s velmi vážnými důsledky. Německý deník Die Welt přichází se zprávou, kterou ještě nedávno většina lidí považovala za konspirační teorii. I když se týká zejména Německa, dotýká se i přímo České republiky, jakožto státu závislého na německém hospodářství. Řeč je o euru. Jehož vyhlídky nevypadají zrovna dvakrát optimisticky. Od krize eura byly regulační zásady stanovené ve smlouvách Evropské unie postupně zrušeny. Byla odhalena úspěšná německá obchodní kultura. Je naprosto bizarní, že kandidát za sociální demokraty na kancléře Olaf Scholz je nejoblíbenějším kandidátem na kancléře. Proč, to se dozvíme na konci příspěvku. Intelektuální dědici Ludvika Erharda se velmi snažili zakotvit zásady regulační politiky ve smlouvách Evropské unie s politickou nezávislostí Evropské centrální banky a zákazem financování měnového státu, takzvanou záchranou státu v platební neschopnosti a vzájemným sdružováním dluhu. Solidní peníze a finančně solventní stát by měly vytvořit základ pro tržní konkurenci. Tento řád pomohl poválečnému západnímu Německu k hospodářskému rozkvětu a k mezinárodně vyhledávané měně. Zde se má samozřejmě na mysli západoněmecká marka. Od vypuknutí eurokrize však byly regulační zásady stanovené ve smlouvách o Evropské unii postupně zrušeny. Nelikvidní a insolventní státy byly podporovány navzdory zákazu záchrany. Evropská centrální banka převzala měnové financování zemí eurozóny programy nákupu dluhopisů od SNP po PEPP navzdory zákazu financování měnového státu. A Evropská rada a komise rozhodla navzdory zákazu zadlužování Evropské unie a samozřejmě vzít si jakékoliv společné půjčky, což se nyní stalo, například ve fondu Next Generation EU. Latinská evropská ekonomická kultura v eurozóně se tak plně prosadila proti německé kultuře regulační politiky. Latinská evropská ekonomická kultura totiž klade větší důraz na diskreční rozhodnutí než na prosazování pravidel. Stát zasahuje do plánování v soukromém sektoru a centrální banka hraje podpůrnou roli v rozpočtové politice státu. Dominuje mu fiskální politika, takže veřejný i soukromý sektor mohou zvyšující se náklady přenášet na ceny a půjčovat si, čímž v dluzích padají stále hlouběji. Důsledky ve velkých latinskoevropských zemích Francie a Itálie od kolapsu Bretton Woodského systému, s nímž omezení směnných kurzů pro národní měnovou politiku kleslo. Inflace, slabý růst, no a kolaps měny. Mezi lety 1971 a vstupem do Evropské měnové unie italská lira oslabila proti německé marce, té západní, o 82%. Francouzský frank ztratil 52%. Jak ukazují zkušenosti z Itálie, důsledky pro eurozónu budou pravděpodobně takové, že již
neexistují účinná omezení veřejného a soukromého dluhu, euro mutuje na měkkou měnu a zde cituji novou liru, inflace roste a produktivita a konkurenceschopnost ekonomiky budou nadále klesat. Německo tomu neunikne, takže tomu neunikne ani Česká republika. A bude navíc zatíženo svou ambiciózní politikou v oblasti klimatu, Green Deal, a čistými platbami do Evropské unie. Velké korporace, tak ty si mohou být schopny částečně odlehčit tím, že přemístí své podnikání do Asie a Ameriky. Zatímco střední třída bude tvrdě zasažena. Střední třída bude tvrdě zasažena. Pro investory bude důležité přerozdělit svá portfolia akcí do Asie a Ameriky a držet pouze domácí akcie společností, které mohou přesunout své podnikání mimo Evropu. Olaf Scholz, o kterém jsme se bavili na začátku, porovnal vzájemnost dluhu ve fondu NGEU s hamiltonovským momentem v historii založení USA. Ve skutečnosti to však byla konečná kapitulace německé ekonomické kultury, kterou jeho předchůdci chtěli zakotvit právě ve smlouvách Evropské unie. Takže máme se na co těšit. A nyní se přesuneme k tématu korony. Korona není pravděpodobně příčinou smrti u 80% oficiálních covidových úmrtí. Lékař a sociolog Bertram Häusler je vedoucím nezávislého zdravotnického výzkumného ústavu IGES v Berlíně. Od srpna 2020 jeho tým vytváří tzv. Monitor pandemie na základě vědeckých analýz. Výpočty lékaře Bertrama Häuslera říkají, u velké části úmrtí na koronu hlášených Robert Koch institutem není jasné, na co vlastně zemřeli. Statistiky úmrtí jsou stále více zkreslené. Navzdory rostoucímu počtu infekcí do budoucna vylučuje masivní úmrtnost. Podle Bertrama Häuslera a analýz jeho vědeckého týmu čísla hovoří jasně. V tuto chvíli Robert Koch Institut hlásí asi 8 lidí denně, kteří možná zemřeli přímo na koronu. To je mírný nárůst. Před 6 až 8 týdny to byly jen 2 denně. Naproti tomu na vrcholu druhé pandemické vlny bylo denně hlášeno až 1200 úmrtí. Pojďme si to tedy ujasnit. Úmrtnost je velmi nízká a bohužel je třeba říci, toto číslo je stále příliš vysoké. Je hlášeno více úmrtí, než kolik jich ve skutečnosti na koronu zemřelo. Dále analytici zjistili, že u dobrých 80% oficiálních úmrtí na COVID, které byly hlášeny od začátku července, vypukla základní infekce před více než 5 týdny. A je tedy třeba předpokládat, že korona nebyla skutečnou příčinou smrti. V Německu nyní žije 3,8 milionu lidí, kteří přežili koronavirovou infekci. Matematicky přibližně 100 z těchto uzdravených lidí denně umírá na pravidelné příčiny nebo běžné příčiny. Nyní se stává, že takové případy jsou přiřazeny ke koronavirové infekci hlášené před měsíci na ministerstvu zdravotnictví. Poté jsou zahrnuty do statistik Robert Koch Institut jako koronavirová úmrtí. Může to být také starý člověk, který byl infikován v roce 2020, ale nyní zemřel například na srdeční selhání. V Robert Koch Institutu o tom vědí a potvrzují to
ale chtějí se ujistit, že ve statistikách nechybí žádná úmrtí na koronu. S ohledem na množství těchto zpráv jsou statistiky úmrtí stále více zkreslené. Některé evropské země mají takzvanou 4-týdenní lhůtu. Pokud je například někdo ve Velké Británii nakažen a zemře do 4 týdnů, je považován za mrtvého v důsledku covidu, tedy za mrtvého nebo zemřelého na covid. Pokud zemře později, není do statistik úmrtí na koronu zařazen. Zajímavé je, jak Häuslerův tým dospěl k tomu, že ne každý hlášený mrtvý na covid skutečně na něj zemřel. No a to prostřednictvím speciální databáze, kterou si právě jeho tým vede. Každý den do něj ukládají celou statistiku Robert Koch Institute a uchovávají ji každý den samostatně. S touto sbírkou dat je možné přiřadit datum infekce těm, kteří jsou hlášeni jako mrtví. To nefunguje s běžnou databází Robert Koch Institute. Tam se čísla totiž překrývají. Na místo incidence by se nyní měla stát měřítkem hospitalizace. Jsou to dobré zprávy. Ano, musí se to tak udělat. Incidence stěží vypovídá o těžkých průbězích nemoci. Důvod je zřejmý. Průměrný věk nakažených klesl pod 30. Nakazí se hlavně neočkovaná část populace a zpravidla jsou mladí a nejsou ohroženi. Jsou mladí, nakazí se a nejsou ohroženi. Je proto nesmyslné uvažovat o lockdownu, když je výskyt vyšší než 50. Výskyt nakažených může opět stoupat, to ano, ale tato masivní úmrtnost, jako kolem Vánoc nebo v březnu, se kvůli masivnímu očkování již u delty nemůže stát. Ve Velké Británii je to velmi pěkně vidět. Všechny kluby jsou tam otevřené, už neexistuje požadavek na nošení roušky, a to navzdory zvyšujícímu se počtu nakažených. Ale i přes více než 38 tisíc nových infekcí každý den je jen asi 100 úmrtí a počet vážně nemocných na klinikách je na nízké úrovni. Tyto údaje jsou k dispozici Robert Koch Institutu, ale pozor, nejsou zveřejněny. Pravděpodobně by to odhalilo, že často neexistují žádné informace o tom, zda a jak často byl někdo očkován. Naštěstí jsou z USA známa čísla ze studií. Tvrdí, že mezi očkovanými je několik úmrtí. A pokud ano, pak se jednalo o vážná již existující onemocnění nebo narušený imunitní systém. Rakušané to také analyzovali a dospěli k podobnému závěru. Otázkou zůstává, proč tyto údaje nejsou dostupné v Německu? Incidence se zvyšuje v západním Německu, ale pozor, ne v tom východním. A nyní se vracíme opět k migraci. Häuslerův tým vidí souvislost s koncem prázdnin a podílem migrantů ve spolkových zemích. To se projevilo také loni. Mnoho migrantů chtělo jet na dovolenou do svých zemí původu, a proto jsou počty v severním Porýní, Vestfálsku, Brémách nebo Berlíně výrazně vyšší než v Sasku nebo Durynsku. Migranti vracející se z Balkánu způsobili v roce 2020 zvýšený počet infekcí. Dnes jsou to hlavně lidé vracející se z Turecka, kde je v současné době počet infekcí velmi vysoký. Španělsko je mezi infekčními zeměmi pouze na 4. místě. Takže vážení posluchači, toto byl příspěvek, který přinesl The Welt, který uskutečnil
rozhovor s lékařem a sociologem Bertramem Häuslerem. No a my se posuneme dál a u korony ještě zůstaneme, teď se zaměříme na vakcíny. V Japonsku totiž byla ve vakcíně Moderna detekována kovová cizí látka a s touto zprávou přišla agentura Reuters. Cizí látka detekovaná v desítkách lahviček vakcíny Moderna proti COVID-19 v Japonsku je považována za malé kousky kovu, ale odborníci odmítli obavy ze závažných zdravotních problémů s tím, že šance, že cizí materiál skutečně vstoupí do těla, je nízké. Cizí látka byla identifikována ve 39 nepoužitých injekčních lahvičkách, z nich všechny měly číslo šarže 300-466-7 na 8 pracovištích a rozsáhlých očkovacích místech v 5 prefekturách Aichi, Ibaraki, Gifu, Saitama a Tokio, přičemž první objev přišel 16. srpna. Vláda ve čtvrtek rozhodla o zastavení používání lahviček náležejících k tomuto číslu šarže, stejně jako lahviček s dalšími dvěma šaržemi, které byly vyrobeny přibližně ve stejnou dobu a ve stejném zařízení, což ovlivnilo celkem 1,63 milionu vakcinačních dávek. Taro Kono, ministr odpovědný za zavedení vakcíny, v pátek uvedl, že z 1,63 milionů dotyčných dávek již bylo podáno více než 500 000 lidem. Dotyčné lahvičky byly vyrobeny společností Laboratorios Pharmaceuticos Rovi, která se zabývá posledním krokem ve výrobním procesu lahviček Moderna s použitím přísad očkovacích látek vyrobených ve Švýcarsku, které jsou určeny pro trhy mimo USA. Španělská farmaceutická firma ve čtvrtek uvedla, že šarže jednoho produktu, ve kterém byla detekována cizí látka, byla distribuována výhradně v Japonsku s tím, že mohla pocházet i z jedné z výrobních linek společnosti. Vyšetřování společnosti Moderna, Rovi a Takeda Pharmaceutical, které má na starosti distribuci vakcíny v Japonsku, stále probíhá. Cizím materiálem je kov, který reaguje na magnet a věří se, že se do lahviček dostal během výrobního procesu, citoval Asashi Shimbun nejmenovaného vysokého úředníka ministerstva zdravotnictví. Dosud nebyly zaznamenány žádné zprávy o špatném zdravotním stavu zkontaminovaných dávek nebo o cizích materiálech v jiných šaržích vakcíny Moderna, která byla distribuována v Japonsku. Odborníci považují riziko, že bude podána vakcína z kontaminované lahvičky za nízké, protože standardním protokolem je před použitím zkontrolovat případné abnormality. Pokud je to malý kousek kovu, jakmile se vstříkne do svalu, napadnou a zničí ho fagocyty, takže nebude cirkulovat v celém těle a je téměř nulová šance, že způsobí značné poškození zdraví, uvedl na svém Facebooku Masayuki Miyasaka, emeritní profesor imunologie na univerzitě v Osace. Ministr zdravotnictví Norihisa Tamura uvedl, že vláda kontaktuje 863 pracovišť a středisek hromadného očkování, která obdržela 3 čísla šarží, aby zjistila, zda jim chybí očkovací látky, no a že by v pátek začali s distribucí náhradních lahviček.
protože kontaminace způsobila mnoho obav mezi očkovanými občany, musí Moderna a Takeda Pharmaceutical podniknout kroky k prozkoumání příčiny incidentu a zamezení opakování, řekl potom v pátek novinářům. Společnost Nippon Airways, která ve čtvrtek a v pátek zastavila program očkování na pracovišti, protože její přidělené zásoby zahrnují lahvičky s čísly dotčených šarží, uvedla, že v sobotu očkování obnoví. Výroba vakcín Moderna COVID-19 v závodě ve Španělsku může pokračovat, uvedl v pátek regulační úřad Evropské unie pro léčivé přípravky, zatímco nadále vyšetřuje podezření na incident s kovovou kontaminací. Japonsko ve čtvrtek pozastavilo používání 1,63 milionu dávek dodaných do 863 očkovacích center po celé zemi, více než týden poté, co domácí distributor Takeda Pharmaceutical obdržel zprávy o kontaminujících látkách právě v některých lahvičkách. No předpokládá se, že kontaminující látka nalezená v šarži dodané do Japonska je kovová částice, jak uvedla i japonská veřejnoprávní televize NHK s odvoláním na zdroje ministerstva zdravotnictví. Regulační orgán Evropské unie pro léčivé přípravky uvedl, že vyšetřuje incident ve španělském závodě provozovaném společností Rovi, ale po počátečním posouzení nenašel důvody pro dočasné pozastavení výroby. Výroba vakcíny proti COVID-19 v Rovi může po předběžném posouzení rizika pokračovat, uvedla agentura Reuters v prohlášení Evropské agentury pro léčivé přípravky. Vyšetřování základní příčiny probíhá. Agentura EMA bude moct v průběhu vyšetřování poskytovat další informace. Podle veřejných údajů Evropské unie Moderna dosud dodala do Evropské unie téměř 75 milionů dávek její vakcíny proti COVID-19. Společnost má se 27 členým blokem dvě smlouvy na až 460 milionů dávek. Španělská farmaceutická společnost Rovi, která lahvičky vakcín Moderna dodává na trh mimo Spojené státy, uvedla, že za kontaminaci může být výrobní problém na výrobní lince. Mluvčí potom řekl, že společnost nemohla během vyšetřování sdělit nic bližšího. NHK ve zprávě zveřejněné ve čtvrtek citovala zdroje ministerstva zdravotnictví, podle nichž byla kontaminující látka považována za částici, která reagovala na magnety, a proto bylo podezření, že jde o kov. Moderna to popsala jako částicové látky, které nepředstavují problém s bezpečností nebo účinností. Představitel japonského ministerstva zdravotnictví uvedl, že složení kontaminující látky nebylo potvrzeno. Takeda v prohlášení uvedla, že požádala Modernu o prošetření problému a že bude spolupracovat s ministerstvem na výměně dotčené dodávky. No a zprávy o kontaminantu by mohly být novou překážkou pro japonskou očkovací snahu, protože se k očkování snaží přesvědčit mnoho, zejména mladých lidí. V pátek vstoupilo do nouzového stavu 8 dalších prefektur, což znamená, že asi 80% japonské populace je pod koronavirovými omezeními. Vláda ve čtvrtek hlásila téměř 25 tisíc nových infekcí a rekordních 2000 závažných případů. Ministerstvo označilo pozastavení šarží Moderny za preventivní opatření, ale přimělo několik japonských společností, aby zrušili očkování pracovníků, a regulační orgán Evropské unie pro léčivé přípravky zahájil vyšetřování. Tak, to je k situaci s vakcínami Moderna a
situace týkající se Japonska a Evropské unie. Tak a nyní tady mám jednu horkou a velice, řekněme, výbušnou zprávu. Ta se totiž týká německé kancléřky Merklové, která chce do vlaků pouštět jen očkované, testované nebo uzdravené lidi. Kvůli koronavirové politice německé kancléřky Angely Merklové hrozí milionům lidí nová omezení. Kancléřka Angela Merklová chce ve všech vlacích prosadit takzvané pravidlo 3G. Podle toho by v budoucnu měli možnost vlaky cestovat pouze očkovaní, rekonvalescentní nebo testovaní lidé. Kancléřství pověřilo ministra dopravy Andrease Scheuera přezkoumáním zavedení 3G pravidla. Postiženy v tom případě budou nejen miliony cestujících v železniční dopravě, ale pod regulaci 3G by spadaly i vnitrostátní lety. Zavedením pravidla 3G ve vlacích a na vnitrostátních letech bylo i tématem jednání koronakabinetu, jak se dozvěděl německý deník Bild. Vedle Merklové chtěl také ministr práce Hubertus Heil vědět, zda se 3G týká i vlaků a letadel. Nyní by měl Scheuer zkontrolovat, zda v budoucnu budou moci vlaky a letadly cestovat pouze očkovaní, uzdravení nebo testovaní lidé. Ale v samotné politické straně Merklové CSU bylo řečeno, toto nařízení by nemělo za žádných okolností být zavedeno. Je také zcela nejasné, kdo by měl dodržování 3G předpisů sledovat. Na nádražích bylo dost dobře nemožné. A při nástupu do vlaku si cestující z časových důvodů nemohou ověřovat, zda byli očkováni, uzdraveni nebo testováni. Kritika přichází také z politické strany FDP, Svobodní demokraté. Thorsten Herbst, předseda poslaneckého klubu FDP ve výboru pro dopravu pro Bild, řekl následující. Toto je opět bezmocná akce spolkové vlády. Takové pravidlo pro železnici by bylo nekontrolovatelné a zcela přehnané. Klaus-Dieter Hommel, předseda železničního a dopravního svazu, nápad Merklové taktéž kritizuje. FVG, což je zkrátka toho železničního a dopravního svazu, varuje před předáváním kontrol vlakovému personálu. Provozovatelé vlaku nejsou maskovaní policisté a nejsou ani inspektoři 3G. Tato myšlenka je mimo jakoukoliv realitu. No a máme tady další zajímavou studii a ta se týká Izraele. Ta totiž ukazuje, že uzdravení jsou lépe chráněni než očkovaní. Studie z Izraele ukazuje, že lidé, kteří jsou plně proti covidu očkováni, mají dostatečnou ochranu pouze v počáteční fázi, která pak během několika měsíců rychle odezní. Zatímco ti, kteří se uzdravili, mají ochranu mnohem déle trvající. V průběhu diskuze o koronavirovém očkování dětí a mladistvých stále více vědců zpochybňuje účinek očkování. Výzva k třetímu očkování je stále jasnější, protože počet protilátek po několika měsících rychle klesá. Rozsáhlá studie z Izraele nyní ukazuje, že ti, kteří se uzdravili, si vyvinuli mnohem lepší imunitní obranu než ti, kteří byli očkováni. Testovací skupinu tvořilo celkem 2653 osob, které byly během období studie plně očkovány dvěma dávkami vakcíny a dále 4361 osob, kteří jsou považováni za rekonvalescentní, tedy uzdravené. Zpočátku byly
u očkovaných subjektů po druhém očkování pozorovány vyšší titry protilátek IgG SARS-CoV-2 než u rekonvalescentů uzdravených. Ale pozor, pak se stalo něco neočekávaného. U očkovaných lidí se titry protilátek začaly až o 40% každý následující měsíc snižovat, zatímco u rekonvalescentů, tedy uzdravených, klesly o necelých 5%, rozdíl 35%. 6 měsíců po očkování látkou BNT162B2 mělo 16,1% pacientů hladiny protilátek pod prahem séropozitivity 50, zatímco pouze 10,8% rekonvalescentních pacientů po 9 měsících po infekci SARS-CoV-2 pod prahem taktéž 50. Jednoduše řečeno, lidé, kteří byli dvakrát očkováni, mají zpočátku více protilátek než uzdravení, ale po několika měsících se poměr mění. Uzdravený člověk má tedy trvalejší imunitní obranu než očkovaní lidé. V Izraeli nyní chtějí pomocí krevních testů zjistit, které děti a mladiství prošly koronavirovou infekcí bez příznaků. Ty by pak měly být osvobozeny od všech povinností očkování a testování. Tak a vážení a milí posluchači, protože se nám chýlí konec vysílání, tak poslední dvě zprávy, nebo poslední, pardon, jednu zprávu si necháme do pátečního vysílání. Ta je taktéž velice zajímavá a můžeme říci, že i velice varovná. Já se s vámi pomalu, ale jistě rozloučím. Přeju vám příjemný poslech vysílání dalšího studia a v pátek se s vámi budu opět těšit, a to i s Jirkou Froňkem naslyšenou.